Ahoj, vítá vás Lenka z internetového časopisu o bydlení Homing.q. Pokud se právě nacházíte v situaci, kdy nehledáte partnera ani partnerku, ale hledáte sprchový kol, tak mám pro vás několik rád. Mám tady vedle sebe pana Aleše Brožíka z firmy Rava. Dobrý den. Dobrý den. Který toho okoupil na chvíli skutečně hodně. Už víc jak 10 let je totiž pomáhá zřizovat klientům. Tak Aleši, s čím začít? Jak správně najít sprchový kol? Je to velice jednoduché. Než začneme vybírat sprchový kout, musíme pro něj najít to správné místo. Jak to vyřešit? Máme dispozici koupelny, máme dané rozměry, víme, kde jsou umístěny dveře, kde je okno, a dále se musíme zamyslet nad tím, kolik lidí koupelnu bude využívat. Aha, jestli to bude jeden, dva lidi nebo čtyři a dva psi jako u nás doma. Přesně tak. Jak tedy to správné místo pro sprchový kout poznat? Je to jednoduché. V podstatě na to existuje několik zásad a tou hlavní zásadou je, že musíme najít místo, kde máme jednoduchý vstup a výstup do sprchového koutu. Aha, takže s tím souvisí výška sprchové vaničky? Taktéž. Můžeme využít buď tu výšku, a nebo nesmíme udělat tu chybu, že vedle sprchového koutu si umístíme pračku a přes ten roh se mohu přerazit a tím pádem do toho koutu přímo spadnu. Jasně, takže musíme vybrat i správné otevírání dveří do toho sprchového koutu. Ano, je to tak. Můžeme volit z různých druhů otvírání dveří. Buď to posuvné dveře, anebo dveře na pantech. Další a poslední zásadou, kterou si klienti přejí, je, aby ze sprchového koutu mohli vidět na vstupní dveře, anebo na ně alespoň nahlédnout. To souvisí i se zásadami feng shui, protože člověk se pak ve sprchovém koutě cítí velmi pohodlně a bezpečně. Máme vyřešenou dispozici koupelny, našli jsme místo pro sprchový kout. Jak postupujeme dál? Je to velice jednoduché. Můžeme vybírat z mnoha typů sprchových koutů a sprchových vaniček. Jednou z možností je montáž sprchového koutu přímo na podlahu. Na podlahu? A jak z toho téká voda? Jednoduše na podlahu. Danou podlahu vyspádujeme a vyspádujeme ji do odtokového žlabu, který nám vodu odvádí. Dále můžeme využít klasickou montáž na sprchovou vaničku. Jaké máme možnosti sprchových vaniček? Máme různé typy sprchových vaniček, respektive tvarů. Jsou čtvrtkové vaničky, které byly velice oblíbené, ale v tuto chvíli trendovými vaničkami se stávají vaničky obdélníkové nebo čtvercové. Další možností je to, že se dostáváme k bezbariérovým koupelnám a tím pádem se nám snižuje výška dané vaničky, kterou pokládáme na podlahu. Tak to se mi bude hodit, protože za chvilku mi bude 60 a bude se mi do toho dobře líst. A potom na tu sprchovou vaničku dáváme vlastně sprchové dveře. Ano, stačí nám vybrat pouze sprchové dveře nebo daný sprchový kout. Tak se jdeme na to podívat. Teď už je to velice jednoduché. Máme tvar vaničky, podle toho volíme tvar sprchového koutu. Už jsme si řekli něco ohledně otvírání dveří, takže volím buď to posuvné, nebo na pantech. A teď už mi zbývá pouze to vybrat barvu sprchového koutu a výplň sprchového koutu. A ta výplň tam může být třeba zrcadlo? No, jste skoro blízko. Co se týká zrcadla, tak to bohužel nemáme. Ale můžeme mít výplň z transparentního skla nebo krepového skla, jako vidíme tady, alebo jsou takzvané plastové výplně. No, mít sklo v koupelně, to sice možná vypadá hezky, ale dvakrát denně to mít, to by se mi teda fakt nelíbilo. Nemusíte se ničeho bát, veškerý skla společnosti Ravak jsou ošetřeny ochrannou vrstvou antikalk a ta nám zaručuje to, že voda a vodní kámen nebude reagovat se sklem. Aha, takže to stačí uklidit jednou za týden. Máte skoro pravdu. Kapečky vody, které usnou na vrstvě antikalk a na skle, tak nezreagují a jednoduše jdou odstranit. Aleši, ukázal jste mi krásné sprchové kouty, ale já mám doma Niku a mám tam sprchový závěs a voda mi protéká spodem. Co byste mi doporučil? Jednoduché řešení. Vyberte sprchové dveře, které namontujete, a již vám voda nebude vytýkat ven. Aha, krásné elegantní řešení, to se mi mimochodem taky moc líbí. No a teď to budu mít doma každý pes jiná, jiné sprchové dveře, jiná vana. Co s tím? Stačí vybírat z konceptů, kde design je sjednocen pro celou koupelnu. Tak já už vím, jak vybrat správně sprchový kout a pokud preferujete koupel ve vaně,
Pak si najděte náš stream, kde vám poradíme, jak správně vybrat tvar vany, její velikost a najdete i správné místo pro vanu. Stream najdete na našich stránkách v časopise Home in You na www.homeinyou.cz nebo na stránkách firmy Rava www.rava.cz. Ahoj!